Jmenuji se Ivan Petrovič a myslím si, že velké město je jediná šance, jak se v tomto oboru prosadit. Chtěl jsem být velký a jsem velký. Jsem velký spisovatel. Promiň, pane. Káča nebo Nataška? A není to jedno. Bezpečnostní situace v našem městě není dramatická. Nataša, nikdy tě neopustím. Zbožňuji tě. Nataša, ty mi tohle věříš? Ty jsi za všechno můžeš sama! Proč jeho otec musí zemřít? Aby se mohl znovu zrodit. Takhle stíš to!